Čau. Čau. Tak jsem konečně u vás taky na zahradě. No konečně. Jsem na to zvědavá. To budeš čubrnět. Co vidíme krásný. Kytičky, kytičky. A spousta lásky. Tak jsme u mě na zahrádce. Já ji mám malinkou, ale spousta kytiček. Tady jsme se dokonce vyhráli i s dětma. Takže jsme starý cihly ze stavby, asi z původního domu od táty. A takhle jsme to krásně nakresli. To nám tady stojí. Samozřejmě pár kytiček, samý srdíčka. A teď ti ukážu, co tady mám za kytičky, co tady vůbec vypadá. Já se těším. Máš jí malinkou, ale krásnou. Tak, pojďte, pojď. Ano, mám jí malinkou, ale krásnou. My tu zahrádku máme trošku divokou, protože mi se to nechce všecko sekat. To máme strašně moc jetelů. Jsem nechala jako jetelovou zahrádku, ale včeličky právě a čmeláci a nechtěla jsem to osekat. Ono se nedá úplně říct posekaný, protože už to zase asi týden posekaný není a já to stejně seču na tu největší, nejvyšší možnost. Tam dokonce mám i kopřivu a tak, ale já ty kraje stejně nesekám, jak vidíte. Ale tak tady to je, že jo, klematis. Tady ještě koukám, že má jeden kvítek. A pak mám tady ty jsou takový, ty člověk jako jsou nezničitelný, tak jsem si koupila dneska. Dneska jsem si koupila další dvě, který musím zasadit. Už jsem zapomněla, jak se jmenuju. Takže tady je další takovej něco. A tak tady musím zasadit, to je verbena. Tady. To je oblíbené místo mýho psa na hrabání. No tady je všude zase hrabáno. Já ty psy zabiju, opravdu. My tady máme nějaký hraboše prostě pod tou zahradou. Všude jsou tady díry. Ale co, já jsem nadšená, jsou ty motýlí keře, ty chci na chalupě taky. A ty jsou všude, hele, ty tam jsou z těch motýlků. Všude jsou, ale je to teda nejenom pro motýly, ale pro včelky. Okay. Krásný jsou, krásný. Tamhle je, za plotem je světle růžovej a i bílej. Dole už kvete, ale je to vidět, že bude bílej. Vedle něho je ten nádherný růžový. A tady to je takový jako největší, který máme. Já jsem ho blbě ostříhala, se přiznám, jsem se bála ho ostříhat. A stalo se přesně, co se nemělo, že se prostě takhle jako strašně roztáhnul. A mě se takže to živí, ale jo, ale to se střihnu trošku výš. Připadá mi to jako, když jsme stříhali ty ovocní stromy, že jdou strašně jako do sebe. A jak to tady máš dlouho? To mám asi 3 roky a ten jsem dostala od Vaška Nojda Bártek narozenina. A tady jsem udělala jednu velikou chybu, jelikož jsme odkvetli pivoňky. A tady to se má odstřihnout. To bere prej sílu a živiny. Takže já jsem doufala, že jako se z toho vysemení. Ne, ale kase ne. No tady máme, tady to, když to už není naše zahrada, tak jsem sem stejně koupila tyhle kytičky, protože na ně vidíme skrz ten plot. A uznejte, že jsou nádherný. Prostě jsi si drze zavěsila na naši nemovitost. Takže nejenom hadici, ale i ty kytičky. A tady, poznáte, co to je tohle? Tak to nevím. Tady to je normálně fík. Já jsem ho měla doma, když byl malý, dokonce i plodil, ale nedalo se to jíst. A dnes letos ho vysadíme ven a uvidíme, jestli se chytne. Ale viděla jsem ho v pražských zahradách úplně normálně, takže by snad mrznout neměl. A jak se mu daří krásně. Tady máme jahůdky, tady máme trošku, letos tady moc nejsme, tak se o to moc nestaráme. Pažitku, tady nám krásně vykvetla cibule. Tady jsem se vysadila, když nám tady spadnul ten obrovský buk, tak jsem potřebovala nějaký strom, který vyroste hodně rychle a je to pavlovnie. A hrozně zvláštní, pojď se podívat z boku. Má velký listy. Pavlovnie. On roste jenom na no zádu. Jo. Já to nechápem. A tam, tamhle je náš dům. Ano. Ale tak tady to tak trochu znám. Tak trochu, jenom to asi vypadalo jinak. My jsme teda, nejsme tolik kytičkový jako Marta, my jsme spíš jako stromový, parkový, trávový. A já teda hlavně vím, co kde je jí k jídlu, takže jedny jahody, druhý jahody, rybíz. A tady to je vyšeň prej, kterou dostal Petr k narozeninám. To říkala Marta. Od Elišky a od Marty, jo. Ani nevím, že je vyšeň, ale to je neplodící asi, ne? To je okrasná vyšeň. Tak to je naše i moje, teda nejoblíbenější místo. Zimní zahrada. Čau, Aneško! Řekla bych, že lehce dozelena, není? A hop! Jak jsou vysoký, jo. To fakt není žádná prča.
No a tamhle bydlí Marta. Jdeme ke Gingo Biloze. Bilobě. Je Gingo. A je krásná, jak má, jak takhle se krásně rozkouky, ale ty naše dvě Gingo Biloze se tam krásně se jim daří. Jo, fakt krásně. A ta tvoje je taková dvoubarevná, ona má různý barvy lístečků. A že by měly být celou druhou? No, ona má tyhle lístečky a jedna větvička je taková jako žíhana. To tu fotku. Tohle je krásná. Tak to je ta naše Gingo Biloba, na kterou zbalil Petr mě. I mě. I Ali. A Bůh ví, koho ještě kopí. Jednu dáš tam, dám pro sebe. A ta lavička, tady ty bílý ne, tady ta balustráda, to zase táta koupil později. Protože se mi to nikdy nelíbilo, proto bych si to pamatovala. Tam jsme kupovali a kupovali. Ano, ano, vy jste byli hrozně vkusný společně. No. Ale já si pamatuju tady tu cestě, tady ty cestičky kolem toho takzvaného odpočítadla, odpočívadla. To se musela, no. A táta, aby nás tomu domluvil, tak nám s kamarádem, sousedem nabídl za každou očištěnou dlaždičku, myslím, že korunu. A ono jich je docela dost, ono se to nezdá. A vím, že se mu to potom nelíbilo, že nám musel vyplácet asi 50 korun. A to tenkrát bylo strašně moc peněz, jo. To bylo třeba na 50 zmrzlin. Jako to bylo úplně boží. Jediný strach tady je to, že když někdy třeba přijde bouřka, aby to prostě na ten dům nespadlo, no. Ale sedáš se někdy na odpočívadlo? Odpočíváš tady někdy? Teď jsem se ptala. Tady je totiž tolik zákoutí na posezení, že většinou stejně jsem v té zimní zahradě. Ale říkala jsem si, že tamhle se budu zašívat do toho altánu dřevěný. Ten je krásný, no. Tak se na něho podíváme. Ona něco nachytá. A tady je tvoje zázemí, jo, takový, když chceš být sama. Jo, tohle je zašívárna. Hmm. Tady když... Teď mi to došlo, tady když si sedneš do toho obráceného křesla, tak tě nikdo nikdy nenajde. Můžeš se když budeš potichu. Jenomže ten pes Trubka, co chce furt ten balonek, tě prozradí. Myť. Jeho úsměv se vytratí. A tady je katalpa, tady kdysi bývala nádherná stará katalpa, kterou já jsem milovala, měla obrovský listy, že jsme si s kamarádama hráli, že ty listy jsou naše talíře. Když jsme si tady v tom stromě, tady jsme měli jako kuchyňku a obejvák, jo. Tady ještě bývala tady ta větev, ta byla porostlá, pak tady byla ještě jedna větev, tady. Tak to bylo rozdělený a my jsme si tady hráli, že tady máme kuchyňku, obejvák, vařili jsme si tady a z té katalpy jsme si trhali listy na talíře a můj tato to neviděl vůbec rád. A jednou do tady té staré katalpy bouchnul blesk a bohužel to nepřežila, tak tady je ta nová mladá. Máme hrobečky. Hrobečky. Tady máme hrobečky. Jaký hrobečky? To jsem nečekala. Tady máme kočku, Miu. Čekaj, a kde má pomníček? Jak to poznáš, kde je? Ale pomníček nemá, ale byla pod kládama, aby ji pes nevyhrabal. Takže tady je Mia. Takže tady je Mia a tamhle Yorkshire. Jo, v tom křoví. Takový malý psí, teda zvířecí hřbitov. No, takový malý zvířecí hřbitov. Pečem si koláč z rybízu. Mm-hmm. Tak jo, bylo tam dost. Je. A on ještě jeden tamhle vzadu. A myslím, že tady Petr sází borůvky pořád a dokola a nic. A máte jabloň, hele, vidíš to? Máš taky ovocný strom. A víš, jak jsou výborný ty jablka? Oni sice nevypadají nic moc jako fashionable, nebo nějaký takový jako krásný, že jo? Ale jsou hrozně dobrý. Proto budou švestky, no. Ale natoč to, co by nám někdo mohl dát radu, co to je, co to napadlo za škůdce, co by nám pomohlo. Mě v Praze zase to okousali nějaký potvory, mi to okousali ty listy teďka taky na švestce. A švestky tam jsou, ale jenom nahoře. No. Poraďte nám, co na to. Tady to jsou jiřičky. My jich tady máme několik. Možná se divíte, yeah. No, možná se divíte, proč máme tady ty umělý. Oni jsou dřevo betonový. Hele, tam vám vykukuje nějaký. Protože takhle tady oni mají teda ty původní, tady to jedno funguje, to vedle je rozbitý, loni byly rozbitý pořád a zjistili jsme, že jsme načapali sojku krávu, která jim rozbíjela ty hnízda a vyžírala ty mláďata. Tady to je takový naše zákoutí, to byl takovej vlastně jenom hnusnej kus trávy. Tady to se mi strašně líbí, já jsem si myslela, že to roste z balkonu tam a ty se říká, že to roste na balkon. Ano, ono to roste z druhé strany balkonu, zase jsem použila.
Tady právě vytvářím ten převis, aby to jako byla taková brána. Tak bych tady dala ještě nějakou takovou... No nějakou výstuhu, viď, nebo něco. A tady mám já moji postýlku takovou malinkou, na který se dá odpočívat. Tady si obědváme, sedíme. Tamhle mám zase krmítko pro ptáčky, to potřebuješ, vlastně ty máš. Tamhle vzadu. Tady. Tam chodí papat oříšky. Tady taky kupuju oříšky. Takže takhle to tady vypadá. A zatím, pozor, důležité. Teče normálně potok. Ale jo, je tam docela voda letos. Ale je veliký sucho. A pár sousedů, hele. Já vám ukážu, jak teda máme pár sousedů, což nám teda vůbec nevadí, protože to jsou většinou, je to takzvaná náplava z Prahy. Fuj, že jo? Protože my žádná, my náplava nejsme. To jsou sousedi, tam je jakoby už zahrada jiná. To máme takhle příjezdovou cestičku. Oni se vždycky hádají, kdo bude první.